to translation. Nevím, chce takhle. Tak já se vám pokusím o simultánní překlad. Nebude doslovný, nechci vás jim příliš rušit, takže vždycky Hajke řekne jednu část slajdu a já potom to hlavní, co jsem si zapamatoval, tak vám řeknu. Tak, it's your turn. Thanks. Hi everybody, it's a pleasure for me to be here today. As Vladan already said, my name is Heike Schneider. I'm heading the sales department for ValueClick Media in Germany. And today I'm going to talk about post-view and retargeting solutions and show you how publishers can increase their revenue and getting the highest possible CPMs with the ValueClick Media ad network. So, shortly our agenda. First of all, I'm going to give you a short company overview about ValueClick. We heard a lot about Commission Junction, but we offer a lot more. Afterwards, I'm going to introduce you to our content network, and then we will dive deeper into PostView and our retargeting solutions. So. Well, ValueClick offers two main units in Europe. The first is Commission Junction, where we offer long-term programs for our advertisers and corporations. And the second unit is ValueClick Media. At ValueClick Media, we offer our content network, we offer video advertising and mobile advertising after the acquisition of the mobile network Graystripe in the last year. For advertisers, the big advantage with working with ValueClick is that we have for each campaign target basically the perfect solution, may it be on a CPO basis, CPM, CPC or whatever. And furthermore, we can use ValueClick Media as a publisher model for post-view and for retargeting models for CJ programs. Tak, tento slide bych s dovolením přeložil. ValueClick, to je nadnárodní společnost, je mimo jiné kotovaná na Nasdaqu a Commission Junction je jedna z firm nebo jedna z biznisů, který oni realizují, ale Heike je tady hlavně kvůli ValueClick Media, což je síť portálů nebo trafiku, kde oni realizují pomocí retargeting technologie svůj biznis. Vidíte zde rozepsaný od CJ i ValueClick Media, jaký další části jejich společnosti jsou po nedávné akvizici zaměřeno na mobilní technologie, tak ValueClick se pouští do této oblasti. Je to zajímavé hodně pro samozřejmě inzerenty, kteří můžou využít ten zásah toho trafiku, ale v dalších slidech vám Heike ukáže, proč je to třeba i zajímavé pro publishery. I'm going to start with our content network. As most of you will know, ValueClick is an international company, mainly from the US. With the ValueClick Media Ad Network, we have an international content network with more than 8,500 websites, mostly from US, UK, France, Sweden, Germany. Yeah, that's it. And within these 8,500 websites, we can reach more than 594 million Unix users worldwide. Takže Global Network, ValueClick Media, hlavně největší samozřejmě ve Spojených státech, ale i v Evropě. Ty hodnoty, to si můžete přečíst. Já bych tomu dodal to, že i ValueClick Media má možnost, aby využil váš trafik právě proto, pro využití těch retargetingových technologií a k zvýšení vašeho profitu. Jinak, proč vlastně je to zajímavé i pro české inzerenty, například ty zahraniční portály, především proto, že mnoho českých uživatelů se pohybuje na zahraničních portálech a pokud vím, tak například ValueClick Media má kolem asi 18 milionů zobrazení českým uživatelům právě na těch zahraničních webech.
Well, furthermore, I'm sure we all agree that the network quality is really crucial for big brands and advertisers. Therefore, we have the highest any possible safety standards. We have a manual approval process for every publisher assigned to our network, meaning one from my publisher team and colleagues will go through the website, see if anything is okay, see if there is an imprint and all that stuff. After the website is approved to the network, we have technical and semantic monitoring processes which go constantly across all the websites in our network. And finally, we do have a quality team consisting of more than 10 people in the US, which constantly monitor the network, the quality of the network, the CTRs, the CPMs which are achieved by the publishers, and all that stuff to make sure that all the ads which we display in our network are only running across brand safe websites. Network quality je z mého pohledu unikátní vlastnost právě CJ a přináší to hodně jak incidentům, tak publisherům. Network quality je tým lidí, kteří operují technologie, kteří monitorují právě ten prostor, kde se ta reklama objevuje, jak se s ní pracuje, na jakých stránkách je, a ono to pak přináší nejenom těm inzerentům jistotu, že ta reklama je tam, kde oni chtějí, ale přináší to i výhody tomu publisherovi, protože pokud tu jistotu přenesete na inzerenta, on je ochoten platit i mnohem vyšší částky za tu reklamu, když přesně ví, kde a jakým způsobem se ta reklama bude zobrazovat, takže konsekvenčně i vy bude ten větší profit. It is important to know for publishers that basically every content publisher can assign to the network. There's no minimum amount of impressions. There's no limitation of countries, since we can serve ads in more than 220 countries worldwide, which we see two slides later. Další zmínka, že i vlastně jakýkoliv partner, který má relevantní trafik, tak není omezen množstvím nebo volume toho trafiku a nejsou tam žádné bariéry se do té sítě přihlásit. CJ podporuje ve většině zemích jakéhokoliv partnera nebo partnera, který chce zobrazovat tu reklamu. As you can see in the board, we cover with more than 50 to 70% net reach all the main European countries. I double-checked Czech Republic last evening again, and we serve more than 79 million ad impressions in this country per month. So we have a really good reach at the moment for running our campaigns, but still we are happy about any new publisher assigning to our network. Tak zde opravuju akorát to číslo, které jsem říkal předtím, 79, Heike hovoří o 79 milionech impresí právě českým uživatelům na těch zahraničních webech. ValueClick Media má zájem, aby se do té sítě přihlašovaly i české portály, tak aby využili ty technologie pro naše incidenty. Via various targeting options, we constantly try to increase the effective CPM for our publishers and to achieve a higher campaign performance for our advertisers at the same time. On the one hand, we offer contextual targeting, meaning every publisher signing up in our network is assigned to one of 21 channels, so the advertiser can run only channel campaigns, and the publishers have the advantage that they only get campaigns on their website which fit to the content of the website as well. Tak pokud se přihlásíte do té sítě, tak si vyberete jeden z 21 kanálů podle obsahu, o kterém jsou vaše stránky, tak aby potom ta kampaň od toho inzerenta mohla být mnohem více cílenější. Furthermore, we offer profile targeting, meaning that ValueClick is running on this system a behavioral targeting solution. And via this, we can target user profiles, meaning cluster of users, via this option. And thirdly, we offer a retargeting solution, meaning if there are users previously visited a website of an advertiser, dropped out of the shopping basket, not buying
anything, we can try to get and to reach these users in our network again to make them to convert on the advertiser's website. We can do it with static retargeting and as well with dynamic retargeting option with our house internal solution Retag. Tak co se týče profile targetingu, tak Velikliik Media disponuje datami o těch uživatelích, tak aby využila to behaviorální cílení právě podle těch jednotlivých atributů, pohlaví, věk a podobně. U retargetingu jako takového používají ať retargeting přímo na stránkách, nebo ten dynamický retargeting, ten se používá v případech, kdy je cílem zachytit uživatele, který například za poslední 24 hodin byl u našeho inzerenta na jeho stránkách a oni se snaží v té síti ho zachytit a vrátit zpátky například do nákupního procesu, aby dokončil objednávku. Na to používají svoji technologii Retag. And as one of our last targeting options, geographic targeting is especially for international publishers and advertisers pretty important. For being pretty sure to deliver only relevant ads to the user, we match the IP lists of the list offerers Quova and Akamai against each other, and only if both IP lists tell us that the user is sitting, for example, in Prague, we will deliver the ad which is meant to the user sitting in Prague. To geografické cílení je právě zaměřeno na zachycení toho uživatele, ať se pohybuje na jakýchkoliv stránkách ve světě, ale je z konkrétního státu. My osobně to například používáme s našimi zahraničními partnery, abychom zachytili pro naše retailery nebo telco operátory nebo pro pojišťovny právě ty návštěvníky, kteří se pohybují venku. A ta výsledky té reklamy jsou mnohem lepší, protože to cílení, to, že se objeví ta česká reklama na tom zahraničním webu, má mnohem lepší výsledky. After we introduced the ad network, I'm now going to explain PostView, which is a few performance targeting in our content network. If CJ advertisers are running a program and if they allow the publisher model view performance, we can run PostView campaigns in our house internal ad network at ValueClick Media. The advantage for the advertiser is definitely that the payment of the sale is done after viewing an ad and not after clicking on an ad, which is completely different. Tak tady asi vysvětlím trochu více než Heike ohledně PostView. PostView model je, já bych to nazval něco jako hybridní model mezi CPM a CPA. Je to v případě, kdy ten publisher s tím inzerentem se chce domluvit na výkonnostním modelu, ale publisher chce použít výkonnost přes zobrazení. Ten PostView vlastně dělá to, že ve chvíli, kdy se ta reklama zobrazí, a jak říkala v předchozím slajdu Heike, jsou na to přísná pravidla, kde se zobrazí, ne v patičce, ale nahoře, v jaký velikosti toho banneru. Tak v případě, že se zobrazí, tak si ta technologie zkontroluje, zdali ten návštěvník už náhodou nemá od CJ od toho inzerenta jinou cookie, která je třeba z toho prokliku. Pokud ano, tak tuto cookie nezapíše. Pokud tam není žádná cookie z toho, od toho inzerenta, tak ji zapíše. Takže platí, že my říkáme tomu někdy soft cookie, že ta soft cookie nesmí přepsat click cookie, ale click cookie může přepsat soft cookie. Je to férovější vůči těm publisherům, kteří používají zase ten obchodní model click to sale. Well, as Vladan already just said, that there are two different kinds of cookies, soft cookies and hard cookies, and the click cookies are definitely more worth than few cookies, which means it is a completely fair system for advertisers and for publishers. For advertisers, this is a publisher model to buying media reach in media inventory without any financial risk, because you only pay in the end of the day for the sale which is done and you don't pay for any CPM or CPC.
Tak je to zajímavý model i pro inzerenty, nejenom pro publishy, protože oni pokud chtějí realizovat velký zásah, tak přes tento model mohou mít miliony impresí, ale zaplatí pouze, když nakonec ten návštěvník realizuje tu transakci. Once again, the huge advantage for advertisers is that they can buy media reach in a high quality content network, which covers every country worldwide on CPO basis. So basically, they create a higher brand awareness, which leads in the end of the day to a more attractive affiliate program because you get a higher reach within the country. Tak je to znovu zajímavé pro inzerenty, neboť můžou získat velký zásah. Já to ještě zmíním v souvislosti předchozím slajdu o network quality. Na druhé straně oni potom jdou do toho obchodního modelu, protože právě network quality hlídá, zdali ta reklama se správně zobrazuje na správném webu a je to i pak přínos pro toho publishera. This performance-based model within CJ is pretty limitable and scalable, meaning that you will predefine how many impressions we can serve across the networks each single day, and you will also be our partner in predefining the post-view networks which we will use within the CPO program. To post-view modelu se dost často definují určitá pravidla jako limity, kolik vlastně vy jako publisher dodáte zobrazení tomu konkrétnímu inzerentu. Je to vždycky na dohodě a většinou, co my máme zkušenost, tak se to pohybuje někde kolem třeba 2-3 milionů impresí během měsíce, ale může to být i více. Finally, the advantage for all our publishers is that on the one hand they get a high fill rate, and on the other hand they will achieve much higher eCPMs within our content network. Tady Heike zmiňuje, že je to výhoda i pro publishery, nebo tímto obchodním modelem mohou zvýšit právě tu EPC hodnotu, neboť je to přepočítáno právě z těch impresí. I guess it's also important to know that ValueClick Media pays all the publishers on a CPM basis and not on CPO. Tak to může zajímavý být právě pro publishery, když se připojíte do této sítě, tak ValueClick Media vyplácí na CPM obchodním modelu, ale ne na CPO. Oni pak využívají právě tu retargetingovou technologii, aby využili ty správné imprese na ty správné návštěvníky, kde je velká šance, že ten návštěvník koupí. On this slide, you will see some example banners. For post-view campaigns, we usually use triple banners, meaning we place three different creatives of three different advertisers in one ad. Every single different ad has usually a size of 234 pixels times 60 pixels, which is regularly a half-size banner. Tak zde vidíte, jaké jsou minimální požadavky velikosti té kreativy. Většinou se používají triple bannery, což jsou ty tři bannery vedle sebe. Advertisers which are using PostView will be able to approve the ads in advance before we run them through our network. Zase pro zvyšování té kvality inzerenti mají právo nejprve schválit, na jakých stránkách, v jaký pozici a jaký bannery budou zobrazeny. Now we are going to compare post-click and view performance to see where the advantages of each technology is. With post-click tracking, the cookie lifetime is usually pretty long. Mostly it's between 30 days up to 120 days. In contrast, the cookie lifetime of view performance campaigns is usually really pretty reduced. We usually take between 14 and 30
30 days. Tak zde vidíte srovnání právě toho postkliku, to znamená click to sale, nebo toho postu jako takového. Hlavní asi rozdíl je v délce cookie, nebo je férovější u té soft cookie mít kratší nebo méně dnů než u té proklikové. Také zde vidíte, že se pak domlouvají konkrétní nebo individuální podmínky s ohledem na provize. Naše zkušenost je většinou taková, že když publisher se domluví s inzerentem na spolupráci, domluví se na nějakém limitu impresí, využijí například 14 nebo 30 dnů prvního testu, aby obě dvě strany si řekly, jaké to výsledky má a jaké nastavit podmínky pro tu dlouhodobou spolupráci. Je to princip u každých, když chcete domluvat jakékoliv individuální podmínky, ať z prokliku nebo z postview, vždycky testovat a pak se domluvit na dlouhodobých podmínkách. Furthermore, the commission on post-click actions is usually 100%, and the commission on view performance, respective post-view actions, is usually defined as much lower, and it's definitely advisable to predefine special conditions for post-view actions. And last but not least, again, click cookies are much more worth than view cookies, and they have much higher priority against the view cookies. Tak poslední hlavně znovu si zopakovat, že je tam jiný princip přepisování cookie, post-view cookie nemůže nikdy, nebo ta soft cookie nemůže nikdy přepsat to click cookie. After talking about post-view and post-view performance, I'm going to introduce you to our product-based retargeting solution, which is called Retag. How does Retag work? If a user is surfing across an advertiser's website and surfing across a lot of products and not buying anything, the user is getting a cookie and we track the user behavior on site. If the user is leaving the website of the advertisers without having bought anything, we can target the user again in our ad network and send him ads which are tailored to the products he was previously viewing on the advertiser's website. Since his interest should be much higher, we usually generate much higher click-through rates and conversion rates in the end. Tak já myslím, že to kolo je vlastně celkem zřejmý, jak funguje v případě, že je třeba nastavit ty biznisové pravidla v tom retargetingu, že nás zajímají ty návštěvníci, kteří opustili tu stránku bez toho, aby něco koupili. My tou technologií umíme monitorovat vlastně na jaké produkty se ten návštěvník díval právě proto, aby ten produkt katalog, který je zase nahrán v tom Retagu, byl použit pro zobrazení toho relevantního produktu, o který jsem se na těch stránkách zajímal u toho publishera. This solution is pretty often done by retail advertisers and advertisers who have a large product portfolio on their website, which makes it necessary to track the on-site behavior. Takže velmi často je to používáno právě u retailerů. Já k tomu dodám ještě jednu techniku, která se používá, že ne vždy se musí použít jenom ten produkt, o který se ten návštěvník zajímal, ale přidává se k tomu nějaký další impuls, ten říkáme call to action element, který opravdu motivuje toho člověka prokliknout se tou reklamou a vrátit se do toho nákupního procesu. Může to být nějaký slevový kód, může to být doprava zdarma, cokoliv, co ten retailer je ochoten nabídnout pro získání zpět toho zákazníka. While analyzing the user's on-site behavior and seeing through the cookie which products were viewed last by the user, we are able to use a technology called active ads, meaning we generate dynamic ads for each single user we see again in our content network, showing him just those ads and products he was interested before. As you can see it here on the board, we have one user interested in laptops, mini PCs, and one user interested in printer, seeing it on the website before of the advertiser. And our active ads technology is creating in real time creatives
tailored to the interest of the user before. Here we have notebooks, and for HP here we got an ad with printers. Tak zde je vysvětleno, jakým způsobem fungují ty dynamické reklamy. Já to popíšu ještě trošku jinak. Vlastně je to stejné, jako když máte dynamický banner, který používá nějakou šablonu, tlačen nějakým feedem. Je to třeba hodně u slovových portálů, který zobrazují ty aktuální nabídky. Vlastně úplně stejným způsobem je to realizováno v tom Riteku, kdy se sbírají ty informace, o jaký produkty se zajímal, a ta informace z toho feedu je dotažena až do té šablony. Vidíte, že vypadají ty reklamy poměrně jako podobně, a to, co se tam mění, je vždycky ten obrázek, popis, případně cena. For advertisers, this technology doesn't cost any additional cost. It's free for CJ program advertisers, but it is necessary to provide us with a product feed so we can build a product-based ads for each single user. Inzerenti, a já doplním, ani samozřejmě publishy za tuto službu žádný dodateční peníze neplatí. Je třeba ale, aby inzerent spolupracoval a poskytoval aktuální product feed, nebo my řekneme XML feed. Well, the concept of free targeting is basically that every page of an advertiser's website is important with regards to retargeting, meaning that common pages are, for example, the product pages, the shopping basket, and definitely the thank you page. And if our pixels implemented in the product pages and in the shopping basket, we can tailor the ads to the predefined products the user has just seen. One further advantage is that if the pixel is implemented in the shopping basket, and if the user doesn't buy on the website, we can offer to the user in the ads additional discounts. For example, the user we've previously seen was interested in printers and doesn't buy for the full list price. We can offer him a 10% discount or a 20% discount until he finally buys, or if we decide with our system it is not worth to target the user anymore. Tak tracking pixely, stejně jako naši inzerenti, je umístí především na tu konverzní stránku, tak jak vy znáte, aby měřili konverze, tak pro ten retargeting používají se tři vlastně stránky, ať je to ta hlavní produktová nebo ta homepage, produktová stránka a konverzní stránka, abychom mohli sledovat, co vlastně se dělo s tím návštěvníkem na tom webu. Jak jsem předtím zmínil, co navíc, tak je možné taky nastavit určitá business pravidla, aby dodatečně se tomu návštěvníkovi na vašich stránkách zobrazoval nějaký discount a podobně. To je většinou na dohodě mezi inzerentem a ValueClick Media, kteří tam takovýto business pravidlo zakomponují a testují víceméně, jaká výše slevy nebo jaký benefit má jaký efekt na finální konverze. On this slide, you're going to see some example banners. We stick completely to the advertiser style guides, meaning we send it us up front with the colors we have to use and all that stuff. And then we create the ads internally and send it to you to approve the ads before we start running the campaign. As you can see, we have various options. On the left side, the standard banners. On the right side, multiple rotation banners. And on the floor, a three-product banner, which is very good for advertisers like Zalando, where most users are surfing a long time through the website, and it makes sense to show them more than only one product. Three-product is a suggestion we have. Tak zde máte ukázky těch reklamních formátů, které pak můžete vy na svých stránkách využít. Pro inzerenta to většinou znamená, že dodá ValueClick Media, dodá jim jaký grafické schéma nebo jaký barvy použít, logo a podobně. Oni sami připraví ten dynamický banner v těch nejpoužívanějších formátech a plus potřebují ten product feed nebo u nás XML feed. To, co Heike zmiňuje, že je jeden z nejúspěšnějších
nich je právě ten banner, který zobrazuje například tři produkty, právě speciálně u retailerů, kde máte velké množství produktů, je velmi pravděpodobné, že ten návštěvník se nedíval při té návštěvě jenom na jeden produkt. Well, in the past 2 years since we launched this product, we already did this very successful with a couple of really large German advertisers like Puma, Renault, Zalando, Tom Taylor, and some more. The effect of for all of them was, on the one hand, they got a lot more sales on brand safe inventory, and furthermore, the CTR increased, which means higher effective CPMs for the publishers. Basically, it's the perfect solution for both sides. On the one hand, for the advertisers getting more sales, and on the other hand, for publishers getting higher revenues. Tak zde Heike vám ukazuje pár značek, které třeba hlavně v Německu jsou úspěšní s tímto obchodním modelem. Je zcela evidentní, že CTR je mnohem vyšší než u těch běžných kampaní. Well, question is